Futbalová Trnava je pyšná na svoju históriu, ale máte aj nejaké moto, ktoré je motivačné aj pre súčasnú generáciu? Tak ja som to říkal, to, co trnavští hráči kolem trenéra Malatinský dokázali v 70. letech, to je něco famózního a myslím si, že ani to se ještě do dneška nedocenilo, protože v dnešní době už je to i troška nedosažitelný, ty obměny kádru jsou obrovský a ta práce na horizontu 5-6 let je prakticky nemožná, nicméně klovou rolu něco neskutečného, ale já furt se tím, že trnavský divák vlastně hodně vzpomíná jenom tuhletu generaci, přitom tady prošlo i další mraky, spoustu výborných fotbalistů i dobrý umístění a já k tomu říkám, že my bychom si prostě měli vychutnávat každou dobrou chvilku, který fotbal přináší a motto máme takový, že z mého pohledu každý si svoji historii píše sám a my si ji píšeme teď taky spolu s fanouškama. Chtěli bychom samozřejmě, aby byla nejúspěšnější a aby byla, řekněme, taková, na kterou jsme všichni hrdí a posuneme to dál nás, tak fanoušky, ale já zase říkám, nedělejme si z toho trauma, nedělejme si z fotbalu prostě peklo. My se budeme snažit hrát tak, aby to prostě mělo grády, aby to mělo srdce, aby to mělo emoce a uvidíme, kam nás to vyneseme.